Takže teď vcházíme do kuchyňky, kde je náš kuchař Kristián. Takže čau lidi, vítám z dnešního videa. Dneska vám představím svoji kuchyni. Takže, pojď dál. Tak. Takže, tady máme krásné hrdičky. Tohle je na présa. Ano, slyšíte správně, présa. Takže. Présa. Takže tohle je moje pomocnice, to si nevšímejte. Takže tady mám hezký na dortičky. Koukejte, jak se to hezky hejbe. Vidíte to? Aby to nespadlo taky. Jo, dobrý. Takže. Může, dělej, zrychle to. A my tady máme talířky. A my to máme uklidit, ano? A dělej. Dáme hezky semhle. Počkejte. Jo. Hezky semhle. A teď se rozluč. Tam bylo to, víš, moucha. Rozluč se.